Já jsem teď na tajnou uzmul v letošní okurky. Prostě to seš ale to nesmí vidět, protože ani děti to nedostanou, tohleto. No, to pak vystřihneme tohleto. A tady poslední kousek ze sbírky, to je jamón iberico, neboli iberická šunka, to je nejlepší šunka na světě. Jak dělají ty Španělé, jo. No, takže to je, počkej, tak na tom jsem jako ujetej 2 roky. K 60. nám jsem dostal dárek kurz krájení jamónu iberico, cortadore iberico. Já jsem do Španělska a tam je to naučili tím nožem. Já to znám, tu šunku, to, no, počkej, no. To, ale neznám to odborně jako ty. No, takže takzvaný cortadore jsem, řezač ty šunky. Jsem jako asi, seš oficiální cortadore? No, jsem asi jediný v republice, kdo to takhle dělá. To se krásně takhle vyskládává, to se učí tam dlouho. Ale jíst to můžu normálně rovnou do huby. Mají rukou. Počkej, právě, a že to dělám kamarádům, tady máš návod krásný, že to máš kladu lednice a když to chceš konzumovat, tak to zaleješ celý v tom obale teplou vodou chviličku, aby ten tuk povolil, ten tuk, pak to teprve rozstřineš a teď jako plátek po plátku necháš to jako tak jako na tom jazyku rozpustit a vychutat tu žaludovou krásnou. Je zajímavý, ty, když mluvíš o žrádle, tak vypadáš jako náboženský fanatik. No,